Vítejte u 11. zápasu této sezóny, ve kterém nás dneska čeká tradiční východočeské derbíčko mezi pardubickým Dynamem a hradeckým Manfieldem. Bránu Dynama bude v dnešním zápase střežit Konstantin Barulin s číslem 30 a proti němu se postaví Marek Mazanec s číslem 2. V Enteria aréně je již všechno připraveno a zápas právě začíná. U kotouče jsou hráči hradeckého Manfieldu, Blaine, Čáp, nyní Zohorna, předává Kousalovi, stále Robert Kousal, vymýšlí co s kotoučem, dobrý pokus Roberta Kousala, ovšem našel připraveného Marka Mazance, ale pozor tady na tu střelu a to je Jan Zdráhal s číslem 34, který prostřelil hradeckého brankáře, no a to tedy znamená, že Dynamo se hnedka v úvodu první třetiny ujímá vedení, když Jan Zdráhal touto střelou zápěstím dokázal překonat Marka Mazance, který nedokázal na tuto střelu pardubického obránce zareagovat. No a to tedy znamená, že Dynamo vede 1-0. Samozřejmě pro Pardubice to je velice dobrý vstup do první třetiny, o tom není debata. Uvidíme, jak na to hráči hradeckého Manfieldu dokáží zareagovat. Ovšem nyní u puku opět hráči Dynama. Mikuš, dobrý pokus slovenského zadáka. Nyní Zdráhal se dostal k odraženému kotouči, no a to byl velice nepříjemný pokus, který letěl na bránu Mazance, ale na poslední chvíli byl zblokován. Ještě jednou Zdráhal, ale tentokrát si hradecký golman našel kotouč. Tady je Juraj Mikuš s číslem 2, který měl tady velice dobrou střelu, která ovšem mířila nad, ale jinak by měl Marek Mazanec asi velké problémy. Na vhazování nyní Ondřej Roman s číslem 23. Zdráhalův pokus, no a výborně teďka Mazanec svojí vyrážečkou, ale je třeba Jana Zdráhala hodně pochválit, protože je opravdu vele aktivní začátkem tohoto zápasu. Nyní u kotouče expardubický hráč Jordan Pere, stále Peret, ovšem hráči Pardubic ho dokázali zdvojit, no a nyní u puku Juraj Mikuš, stále Mikuš a Mazanec svojí lapačkou připraven proti střele Juraje Mikuše. Hra má zatím velice dobré tempo, hraje se velice rychlý hokej, uvidíme, zda v tom oba dva týmy dokáží pokračovat. Nakládalova dělovka, ovšem zblokována, opět Jakub nakládá, ale ještě backendové nahození, no a podívejme se, tady to nebyl úplně jistý zákrok Marka Mazance, co si budeme povídat, ta střela neměla moc dobré parametry od Jakuba nakládala, ale přesto Mazanec měl jisté problémy, ale nakonec to všechno pro hradecký Manfield dopadlo dobře. Co teďka Roman? Nachází Poulíčka. Poulíček našel velice dobře Matěje Blimla, ovšem ten byl zastaven Čápem. Ještě nakládal! No a fantastický Mazanec, který reflexivně zakročil proti střele Jakuba nakládala s číslem 87. Tady se na to pojďme ještě jednou podívat. No tak ne, to byl ten předešlý pokus Jakuba nakládala backendem, který nebyl zdaleka tak dobrý jako střela před malou chvílí. Nyní na vhazování běloruský útočník Kosticin. Kolář, dobrá dělovka Jana Koláře, ale Mazanec si připisuje další úspěšný zákrok. Co teď ještě nakládal? Výborně Jakub Sklenář s číslem 88, který obral pardubického hráče o kotouč. Výborně teďka nakládal, který vypíchl puk jednomu z hráčů hradeckého Manfieldu, byl to konkrétně Orsava, který tam byl ve velice dobré šanci, ovšem nedokázal tuto příležitost náležitě využít. Co teď nakládal v pokus? Netrefuje bránu Marka Mazance. Nakládal, ovšem Vladimír Růžička ho připravil kotouč a Růžička stále pokračuje ve velice slibném výpadu, ale skvěle se tam vrátil s číslem 29 Jan Kolář, který obral hradeckého hráče o kotouč. Stále Kolář, se štěstím dostal puk na Kamaru. Kanadský útočník s číslem 36 dokázal vystřelit, ovšem našel pouze připraveného hradeckého brankáře Mazance. Tady se na to pojďme podívat. Dobrý pokus Anthonyho Kamary, ovšem ještě lepší zákrok Marka Mazance. Vhazovat se bude před bránou hradeckého brankáře Filip Pavlík. Předává Klímovi, koukal,
Stále Petr koukal, prosmíkl se, ale pozor na dialogu, který se skvěle vrátil a Koukalovi zmařil příležitost, ale Kevin Klíma se tam dostal ještě ke střele a pozor na Koukala. No tak teďka to v pardubickému obraném pásmu pořádně vřelo, ale pozor tady na druhé straně na Tomáše Zohornu, ovšem vynikající zákrok, jak Barulina, tak teďka i Marka Mazance. Tady se na to pojďme podívat, Petr Koukal dobře vyzkoušel pardubického golmana, ovšem Barulin velice dobrým zákrokem zabránil téměř jistému gólu. Rohlík ovšem na hazování neuspěl, ovšem to je všechno, co nám první třetina nabídla. OK, to je dle mého názoru zatím velmi zajímavý a samozřejmě také zatím je utkání hodně otevřené. Dynamo vede po první třetině 1-0. Pojďme se podívat, jak to vypadá se statistikami, které ovšem hovoří značně ve prospěch pardubických hráčů. Pardubické Dynamo vystřelilo na bránu Marka Mazance 11krát, zatímco hradecký Manfield vyslal na bránu Konstantina Barulina pouhé 2 pokusy. Ale tak uvidíme, co nám přinese druhá třetina. Hráči už jsou připraveni na svých místech a druhá třetina právě začíná. Tomáš Zohorna byl úspěšný na vazování, nyní Mikuš. Zdráhal, stále Jan Zdráhal, pokračuje ve své akci, ovšem trefil jednoho z hráčů hradeckého Manfieldu, ale přesto Zdráhal zůstal u kotouče, nyní Zohorna, opět Zdráhal, Zdráhalův pokus, skvělý zákrok, Marka Mazance, Kevin Klíma, stále Kevin Klíma, ale výborně, Jan Zdráhal, nyní Mikuš, Kamara nabírá dobrou rychlost, Kamarův pokus, ještě jednou to zkouší Kamara, ovšem nevyzrál na Marka Mazance. Zohorna se dostává k odraženému kotouči, ovšem minul, nyní ještě Zdráhal, backendový pokus a Mazanec si s tímto lehkým nahozením dokázal bez jakýchkoliv problémů poradit. Tam jsme měli v krátkém prostřihu záběr na Kamaru, no a tady je ta velikánská šance kanadského útočníka, který se pak i dostal k dorážce, ovšem ani jeden z pokusů tohoto kanadského útočníka neskončil za zády Marka Mazance, takže skóre je zatím stále 1-0 pro pardubické Dynamo. Ale pozor teďka na Klímu, ale skvěle nakládal, to byl vele důležitý obranný zákrok Jakuba Nakládala, který na poslední chvíli vložil Klímovi hůl do střely, nyní Peret, Tibor se tam k němu náležitě vrátil, ovšem Peret zůstal u kotouče, nyní Koukal, stále Petr Koukal, výborně Barulin, který si připsal velmi důležitý zákrok, Nakládal, Tibor, stále slovenský útočník s číslem 12, Radoslav Tibor. A tady má Mazanec velké problémy, málem z toho byl i vlastní gol, co teď ještě Nakládal. No a to je gol, parádní střela Jakuba Nakládala, která měla opravdu všechno, co má dobrá střela mít, měla tvrdost, měla rychlost. No a Marek Mazanec na tento pokus Jakuba Nakládala nedokázal absolutně zareagovat. Pojďme se na to podívat, to byl opravdu neskutečný projektil, který vystřelil Jakub Nakládal na bránu hradeckého golmana a ten nedokázal na tento pokus nijak odpovědět. No a Dynamo se tedy v tomto velice důležitém zápase dostává do vedení 2-0. Co teď Andrej Kosticin? Kosticinová jedovka, výborně Mazanec. Co teďka vymyslí Poulíček? Příliš toho nezvládl. Sklenář, Filip Pavlík. Sklenář. Stále pokračuje Jakub Sklenář, ale výborně tuším Bučko, který mu docházel vypíchnout kotouč a poté ve spolupráci s Patrikem Povlíčkem se Dynamo dostalo k zisku kotouče. Sklenář výborně zabojoval o puk. Nahání ho tam Kamara a to úspěšně. Bučko. Stále Martin Bučko vymýšlí, co s kotoučem, má na zádech přilepeného Sklenáře. Mikuš nedostal prostor ke střele, výborně Jakub Orsava. No a pozor, Jakub Sklenář má tady hodně prostoru a Barulin v akrobatickém zákroku dokázal tuto situaci ustát. Výborně ruský golman Barulin, který opravdu teďka zazářil proti střele Jakuba Sklenáře. Co teď Zohorna? Trefil pouze jednoho ze svých protihráčů.
Opět Tomáš Zohorna dostal se k odraženému kotouči. Zdráhalová střela! Skvěle Marek Mazanec, který vyráží do rohu kluziště. Kousal. Stále Robert Kousal. Zdráhal. Další prudká střela a opět jeden z hráčů Manfieldu schytal tuto střelu. Tentokrát je od Jana Zdráhala, na kterého jsme se dívali. Tady je ovšem Konstantin Barulin s číslem 30, který před malou chvílí zneškodnil velmi slibnou střelu Jakuba Sklenáře. Tady se pojďme podívat na jeden ze zákroků pardubického golmana. Toto byl zákrok proti Koukalovi konkrétně. No a my můžeme konstatovat, že po druhé třetině Dynamo navýšilo svůj náskok v tomto zápase na rozdíl dvou branek, když vede na svém domácím ledě 2-0. Pojďme se podívat, jak to vypadá se statistikami. Tam je stále pardubický tým o hodně aktivnější. Dynamo vystřelilo na bránu Mazance 18krát, zatímco hradecký Manfield prověřil Barulina pouze 5krát. Takže z tohoto můžeme jasně říci, že Marek Mazanec se oproti Barulinovi v bráně příliš nenudí, zatímco Konstantin Barulin zatím práce moc nemá, ale uvidíme. To se všechno samozřejmě může změnit ve třetí třetině, která za malou chvíli začne. Navazování Tomáš Zohorna a proti němu Petr Koukal. Třetí třetina je právě zahájena. Pardubice vyhráli v hazování, nyní Kousal, Jan Zdráhal. Stále Zdráhal, vyváží kotouč, Zdráhalův pokus, netrefuje bránu hradeckého golmana Peret. Co vymyslí Francouz s číslem 94, stále Jordan Peret. Peretův pokus, no a pozor, to byla krásná přihrávka na Petra Koukala, který snižuje na rozdíl jedné branky, když překonává Konstantina Barulina. No a to znamená, že stav zápasu je 1-2 z pohledu hradeckého Manfieldu. Tady se na to pojďme podívat, tam to udělal skvěle Francouz Peret, který na sebe natáhl dva hráče Dynama, možná dokonce i tři. No a tady podívejme se na Koukala, který se tam úplně sám zjevil před Barulinem. No a samozřejmě pardubický brankář to měl v této situaci už velmi složité a těžko mohl nějakým způsobem zakročit. Takže hradecký Manfield je zpátky v zápase. Co teďka Blaine? Kevin Klíma. Stále Klíma. Protáhl se kolem Mikuše, Peret! Výborně, Konstantin Barulin, který si připisuje velmi důležitý zákrok. Nyní Zohorna, stále Tomáš Zohorna a skvělý zákrok Marka Mazance. Hra zůstane v útočném pásmu Pardubic, na vhazování Ondřej Roman, a to úspěšný Mikuš. Dobrá střela Juraje Mikuše, která byla ovšem zblokována, takže kotouč se nakonec přeci jenom ale dostal k Mazancovi, ten stihl i rozehrát, takže Peret pokračuje v akci hradeckého Manfieldu. Peret stále u kotouče, velmi se štěstím se Jordan Peret proháčkoval až do velice slibné pozice. Pavlovič Zdráhal, puk je opět na hokejkách hráčů Dynama, Zdráhalův pokus. Jeden z hráčů hradeckého Manfieldu mu na poslední chvíli vložil do střely hůl. Mikuš, Zdráhal, prudká střela Jana Zdráhala, který už několikrát v tomto zápase vyzkoušel pozornost Marka Mazance a opět Jan Zdráhal s číslem 34 zkouší hradeckého brankáře, ovšem Mazanec stále připraven. Mikušova dělovka, opět Mazanec v akci, Zdeněk Čáp. Pavlovič se ho tam snaží atakovat, Vladimír Růžička nyní u puku, výborně zapracoval Zdráhal, Mikuš, stále Juraj Mikuš, hledá někoho ze svých spoluhráčů, konkrétně Matěje Blimla, ovšem pardubická osmnáctka se nedostala k zakončení. Orsava, stále Jakub Orsava s číslem 32 pokračuje ve své akci, Poulíček, musí si dávat pozor na rozehrávku, Bliml, Mikuš. Opět Matěj Bliml, kličkuje teďka velice znamenitě, stále Matěj Bliml nahazuje za bránu Mazance, tam je nejrychleji Kosticin. Kolář, ovšem byl tvrdě dohrán jedním z hráčů hradeckého Manfieldu, nakládalová střela a Mazanec má další zákrok v tomto zápase. Opět velice prudký pokus od Jakuba Nakládala, ale tentokrát si Mazanec s touto střelou nedělal žádné problémy. Bohumil Young nyní u puku.
Stále Jank, ale výborně Kolář. Odzbrojil Janka o kotouč, ale nedokázal přesněji zamířit. Takže to znamená, že u puku jsou opět hráči hradeckého Manfieldu, Smoleňák, Lukáš Cingel, stále slovenský hráč Cingel. Cingelův pokus, výborně Jan Kolář, který usnadnil práci Konstantinovi Barulinovi a zblokoval střelu Lukáše Cingela. Kamara! A Mazanec připraven, dokonce stihl i rozehrát, takže hráči hradeckého Manfieldu pokračují v akci, Cingel, a Mazanec je odvolán ze své svatyně. Ale pozor, tak tohle byla velká šance Radka Smoleňáka, ovšem vstříc Barulinovi nedokázal obstát Radek Smoleňák. Co teď dialoga? Bliml. Matěj Bliml trefuje pouze tyčku, to je škoda pro Dynamo. Zbývá ještě 25 sekund do konce zápasu, co teďka Klíma? Stále Kevin Klíma, Pavlík, výborně Barulin, ještě tam je veliký závar. Dialoga vyhazuje ovšem nepřesně, ale pozor ještě na Kosticina. Andrej Kosticin dává gol do prázdné brány a nejspíše rozhoduje o osudu tohoto zápasu. No a Dynamo tedy vede díky uklizení do prázdné brány, o které se postaral Kosticin. 3-1, no a to už je velice slibné. Ovšem, rád bych se ještě vrátil k té velké šanci Radka Smoleňáka, který tam měl opravdu obrovskou příležitost poslat hradecký Manfield do remízového stavu, ovšem skvěle tam zakročil Barulin, pak tam byl veliký závar před pardubickým brankářem, ale nakonec se to všechno pro Dynamo nějakým způsobem dokázalo vyžehlit, no a Dynamo tedy nakonec i vsítilo gól, pozor ještě tedy nakoukala. Opět to hradecký Manfield zkouší bez brankáře. Tibor netrefuje prázdnou bránu Mazance, ještě nakládal. Rovněž nezamířil přesně, ovšem to nemusí pardubické hráče vůbec mrzet. Teďka zahoukala siréna, která ukončuje dění tohoto zápasu. Tady máme Barulina a jeho spoluhráče, kteří se samozřejmě radují, neboť na svém domácím ledě poráží hradecký Manfield 3-1. Pojďme si říci, že třetí hvězdou zápasu je vyhlášen Jan Zdráhal, který byl v tomto zápase velmi aktivní, několikrát to zkoušel na Marka Mazance a jednou se mu to povedlo, dokázal tedy vsítit jeden gól. Druhou hvězdou zápasu se stává Andrej Kosticin, který si zapsal ten poslední gól tohoto zápasu, když do prázdné brány Marka Mazance uklidil kotouč. No a konečně první hvězdou zápasu se stává Jakub Nakládal, který také mnohokrát vyzkoušel dneska pozornost Marka Mazance, no a jednou dokonce úspěšně prostřelil hradeckého golmana touto dělovkou, kterou jsme mohli před malou chvílí vidět. No a i díky těmto zásahům Dynamo tedy vyhrálo 3-1. Pojďme se podívat na statistiky, které hovoří značně ve prospěch pardubického Dynama, které dokázalo celkem 26krát vystřelit na bránu Marka Mazance, zatímco hradecký Manfield vyslal v dnešním zápase pouhých 8 pokusů na bránu Barulina. No a z těchto statistik je zřejmé, že Marek Mazanec dneska chytal opravdu skvěle a je třeba ho pochválit, protože do posledních chvil žavil šanci pro své spoluhráče, aby s tímto zápasem ještě něco udělali. Nakonec se tak nestalo, i když tady máme zrovna jeden z těch závarů před Barulinem. Radek Smoleňák tam měl velikou šanci, ovšem nedokázal ji proměnit. No a to tedy znamená, že Dynamo v tomto zápase vyhrálo 3-1. Takže tohle bylo pro dnešek všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo, rovněž věřím, že i Dynamo dokáže v realitě toto derby s hradeckým Manfieldem opanovat. No a tímto se tedy s vámi pro dnešek loučím a u dalšího zápasu s pardubickým Dynamem, čau!